Je sporné, jestli u toho člověka šlo o vrozené nadání. Já se osobně domnívám, že to na něho přišlo z nenadání. George McWhirter Fotheringay a úředničil u Gomšota. Strašně rád se s lidmi přel. A jednou odehrával ve výčepu u dlouhého draka. V onen večer tam byl nějaký zaprášený cyklista, pak pan domácí Cox a slečna Maybridgeová, která zrovna vymývala sklenice, a pan Beamish. A právě ten doháněl pana Fotheringaye až na pokraj trpělivosti neustále opakovanou větou. To tvrdíte vy, pane Beamish. Vezměte rozum do hrsti. Zázraky. Vždyť povídám triky, podvody a při nejlepším tahle ta, no, davová sugestce. A to tvrdíte vy. Helejte se, pane Beamish. To si musíme říct nejdřív na rovinu, co to vůbec takový zázrak je. To je něco, co by bylo úplně proti přírodě, něco nadpřirozeného. A to prostě neexistuje. To tvrdíte vy, pane Fotheringay. Pane Beamish, příkladně, tady by se třeba stal zázrak, že jo? Třeba tamhle ta petrolejová lampa by podle zákonů přírody nemohla hořet, kdyby byla vzhůru nohama. Nebo jo, pane Beamish? To tvrdíte vy, že by nemohla. A vy snad tvrdíte, že by mohla? No, to by teda nemohla. No, fajn. A teď si teda představte, že si někdo přijde, jo? Řekněme třeba já, jo? Postaví se tady, co stojím, vidíte, jo? Soustředí takhle všechnu svou vůli, jo? A řekne té lampě, obrať se vzhůru nohama, nerozbíj se, jo? A hoř. A teď... A lampa visela ve vzduchu obráceně a klidně hořela plamenem dolů k zemi. Cyklista se jenom přikrčil, slečna Maybridgeová vyjekla a pan Cox zůstal jako solný sloup. Pan Fotheringay stál s napřaženým ukazovákem a jenom hlesl. To jsem snad ani nechtěl. Obrácená lampa spadla a rozbila se. Pan Cox se vzpamatoval první a řekl, že pan Fotheringay je pitomec a že tu dělá jen škodu. Ostatní se přidali, že tu zkouší hloupé triky a že je podvodník a vandal. Celý zmatený opustil výčep. Vzpamatoval se až doma ve svém pokojíku. Co se to pro všechno na světě stalo? Co pak jsem chtěl, aby se ten zatracený krám obrátil vzhůru nohama? No, nebo vlastně chtěl jsem to. Fotheringay nebyl žádný myslitel, ale po chvíli dospěl k nápadu ověřit si všechno znovu. Lampu neměl, tak se vší rozhodností ukázal na hořící svíčku. Zvedni se. A svíčka se vznesla a visela ve vzduchu. A když se pan Fotheringay celý vyděšený nadechl, spadla a zhasla. Pochopil, že se děje něco, co nechápe. Zašmátral po zápalkách, ale žádné nenašel. A tak to zkusil znovu. Ať jsou tu zápalky. A hned ucítil na dlani něco lehkého. Byly to zápalky. Rozsvítil svíčku a zkusil zvednout list papíru. Uspěl. Nechal čistou vodu ve sklenici zrůžovět a pak zezelenat a vykouzlil si nový kartáček na zuby. Prvotní úlek nad objevem vystřídala hrdost na svou výjimečnost. Ještě stvořil a nechal zmizet hada a šel spát. Ráno rozvažoval, jestli jeho noční zážitky nebyly snad přece jen snem. Po chvíli se odvážil k opatrnému experimentu. Paní Bitná mu dala dvě vařená vajíčka, taková bledá, kupovaná. Zahleděl se na talíř a silou vůle si poručil čerstvě snesené vejce. Husí. Stalo se. Bylo velké, chutné a opravdové.
Do zaměstnání dorazil ve stavu hlubokého, leč pečlivě skrývaného rozrušení. Celý den se nedokázal pořádně soustředit na práci, ani k dlouhému drakovi se večer neodvážil. Za tmy se vydal na procházku do polí. Usilovně přemítal, jaký experiment by měl uskutečnit. A pak si vzpomněl na operu Tannhäuser. A zarazil svou vycházkovou hůl do trávníku a přikázal, aby rozkvetla. Rozkvetla. Samé růže. V tom se blížily kroky. Fotheringay dostal strach a honem oslovil kvetoucí hůl. Zpět! Rychle zpět! Měl ovšem na mysli, aby se proměnila zpět, jenže hůl se pustila značnou rychlostí dozadu po cestě. Au! Co to? Ne, promiň, kamaráde. O, konstáble, já to tak nemyslel, pane Vinč. O, tak to jste vy, že jo? A ten pán, co včera roztřískal lampu u dlouhého draka. No, já... Víte, že jste tím klackem napadl policejní orgán. Helejte, pane Vinč, mě to mrzí. Já tu vlastně zkoušel zázrak. Zázrak? Nežvaňte mi tu, člověče, ty vaše pitomý triky. Ale já vám něco povím. Jenže pan Fotheringay se nikdy nedozvěděl, co mu chtěl pan Vinč povědět. Uvědomil si, že by mohl mít nepříjemnosti, a tak honem vyhrkl. Víte co? Jděte k čertu. A byl sám. Tu noc už žádné zázraky neprováděl. Celý zaražený vlezl do postele. Bože, jak mocný to mám dar. Ale Vinčovi jsem nechtěl ublížit. Jaké pak to asi u toho čerta je? No jo, ale tam ho přece nemůžu nechat. A dostal nápad přemístit konstábla Vinče do San Francisca. Celý den byl pan Fotheringay zamyšlen a nedopustil se žádného zázraku. V neděli večer zašel do kostela. Kázal pan Mejdik a zrovna na téma věci, jež nejsou zcela ve shodě s přirozenými zákony. A Fotheringay se rozhodl, že za ním po bohoslužbě zajde. Pan Mejdik jej zavedl do své pracovny a vyzval ho, aby přednesl svou žádost. Jak bych... asi byste nevěřil, že by nějaký docela obyčejný člověk, jako třeba já, že by mohl mít nějaké takové tento, čím by mohl provádět věci čistě svou vůlí. No, něco takového ovšem může být možné. Připustil pan Mejdik. Já tedy něco předvedu. Třeba tady ta baťerka na stole, jo? Tak ať je z ní váza s fialkami. No, skutečně. Váza s fialkami. Jak jste to provedl? No, já jsem to řekl a už to bylo. To je jev zcela mimořádný. Jak dlouho to máte? Před pár dny jsem o tom neměl ani ponětí. Něco se stalo s mou vůlí, nebo co? A umíte ještě jiné věci? To se ví. Třeba ty fialky, ať se změní třeba v holuba. A pokojem se třepetal modravý holoubek, kterého pak Fotheringay přeměnil zase v tabaděrku. Pan Mejdik žasl. A pak Fotheringay vyprávěl o té lampě, o svíčce, zápalkách i o té nešťastné holi a konstáblu Vinčovi. A právě to mě trápí nejvíc. Potřebuju radu. Konstábl už není v pekle, už je v San Francisco, ale každopádně, pane Mejdik, chudák Vinč musí být pořádně vylekaný a dožraný a už se na mě jistě chystá. Počítám, že se pořád snaží sem dostat, a tak ho občas vracím zpátky zázrakem. No, nějak jsem to zamotal. No, to se spraví, ale zkuste ještě něco. A tak pan Fotheringay, povzbuzován a veden panem Mejdigem, počal činit zázraky. Docela malinké žertíky s hrnečky a knihami, i když by se byl nejraději hned pustil do záležitosti s panem Vinčem, jenže pan Mejdik ho nenechal. Když provedli asi tucet takových domácích kouzel,
stoupla jejich představivost. Vykouzlili si královskou večeři a pan Mejdik začal rozvíjet báječné plány. Byli prosiceni duchem nekonečné dobročinnosti. Ovšem, nijak neřešili problém Vinč. Půlnoc zastihla pana Mejdiga a pana Fotheringeje rázně pochodující napříč mrazivým tržištěm pod tichou lunou v extázi divotvorství. Zreformovali kdejakého opilce, proměnili veškeré pivo ve vodu, dále vysušili Flindrovy močály, zaléčili vikářovu bradavici a zlepšili půdu na vršku u stromu. Tedy řeknu vám, pane Fotheringeji, až se lidé ráno probudí, to bude překvapení. No, to jo, ale už je pozdě a já musím ráno do práce. Můj milý, vyspěchat nemusíte. Podívejte se. Měsíc. Zastavte ho. Ale to je trošku moc, ne? Ne, ne. Zastavíte jen otáčení země, víte? Čas se zastaví. Tím přece neuděláte nic zlého. Pak dobře, zkusím to. Tak pozor, jo? Zapnul si sako a oslovil svou rodnou planetu s takovou důvěrností, na jakou si jen troufl. Hele, přestaň se laskavě točit, jo? V zápětí letěl obrovskou rychlostí vzduchem, ale hned se vzpamatoval. Proboha, ať jsem hned dole zdravý a v bezpečí. Přál si to v pravý čas, protože mu šaty rozpáleny prudkým letem začínaly doutnat. Přistál tvrdě na hromadě sutin. Nad ním přefičela kráva, ozýval se rachot a výbuchy. Nesmírný vichr burácel, takže sotva mohl zdvihnout hlavu a rozhlédnout se. Pane na nebi, co se to jenom stalo? A ještě před chvílí byla taková krásná noc. A kde je vesnice? Kde je vůbec všechno? To jsem si přece nepřál. Všude oblaka prachu, hnaná vichřicí, změť hlíny a trosek. Když totiž pan Fotheringej zastavil otáčení pevné části planety, neučinil žádná opatření, pokud jde o to, co bylo na jejím povrchu. Země se otáčí tak rychle, že se její povrch v oblasti rovníku pohybuje rychlostí větší než 1000 mil za hodinu. Takže tedy vesnice, i pan Mejdik a pan Fotheringej a vůbec všechno na světě bylo vrženo vpřed obrovskou rychlostí. Celý svět byl zničen. To se tedy stalo. Tohle ovšem pan Fotheringej nedokázal plně zhodnotit. Avšak pocítil velikou nechuť ke všem zázrakům. V tom se ozval ohlušující rachot a pan Fotheringej spatřil ve hře blesků nesmírnou vodní stěnu řítící se na něho. Pro pána, stůj! Stůj, vodo! A moment, jo? Už toho mám dost. Jen abych to řekl správně. Tak, ať se nic z toho, co si teď budu přát, neděje dřív, dokud neřeknu teď. Pozor, jo? Až to všechno dopovím, ať ztratím moc dělat zázraky. To je za prvé, jo? Za druhé, ať jsem zpátky u dlouhého draka v době, než ty zázraky začaly, a než se ta zatracená lampa obrátila vzhůru nohama, jasné? Tak, a to je všechno. Pan Fotheringej zaryl prsty do země, nadechl se a vykřikl. Teď! A bylo ticho. Pan Fotheringej už stál zpříma. No, to tvrdíte vy. Řekl nějaký hlas. Fotheringej otevřel oči. Byl ve výčepu u dlouhého draka a přel se o zázraky s panem Beamishem. Nevěděl už naprosto nic o tom, o čem jsme tu vyprávěli, a nic o tom neví dodnes. A stále nevěří na zázraky. Tak helejte, pane Beamish.
To si musíme nejdřív říct na rovinu, co to vůbec takový zázrak je. To je něco, co by bylo úplně proti přírodě, něco nadpřirozeného. A to přece neexistuje. To tvrdíte vy, pane Fotzeringej.